Čau, já jsem Pepicek Berry a natočím Minecraft. Tak nebudu to prodlužovat a chtěl jsem vám ukázat SpongeBoba v kalhotách. Jo, matches. Jo, tam se nedívejte. Takže vidíte Diamond Match. No a tady má brýle. Nos a brýle. Ahoj, co SpongeBob. Oh yeah. No, doufám, že se vám tohle bude líbit, protože no, ještě ty ruce ukážu. Jak? No a mě napadlo, že bychom si mohli postavit Garyho. Takže nebudeme stavit dneska Garyho. To možná ukážeme. Dneska jsem vám chtěl ukázat tohle SpongeBoba. Tohle by mohlo být vše. A pokud se vám tohleto video líbilo, tak dejte like a odběr. A budu se na vás těšit příště. Takže čau! Čau.